Od čtvrtka 3. září do úterka 29. září vystavuje v galerii Žlutý kopec malířka Aneta Steinocherová. Výtvarnému umění se věnuje větší část svého uměleckého života. Připravila jsem 23 obrazů. Vybrala jsem tak, aby se barevně k sobě hodili, aby trošku tady vytvořili takový pěkný barevný prostor, aby vynikly na té bílé zdi Masarykova onkologického ústavu a abych tak nějak zpříjemnila prostředí pro pacienty, lékaře a pro všechny, kteří sem vlastně zavítají. Její obrazy jsou různorodé, nejenom barevností, ale i technikou a strukturou. Nejčastěji však maluje obrazy abstraktní. Moje obrazy jsou buď jednobarevné, nebo hodně barevné a prostě střídám barvy, jak mě to napadne, anebo jak si představuji třeba interiér, do kterého ten obraz prostě tak přesně zrovna tvořím. Dívám se, jsou to většinou abstrakce. Děláte hlavně víceméně abstraktní témata, nebo ne? Dělám hlavně abstraktní. To je pro mě, to se mi jako by líbí nejvíc. A když ten obraz dělám, tak vlastně dělám vrstvené obrazy a už ta podmalba někdy je pro mě jako hotový obraz, protože už tak přesně vidím, kam by se hodil, jaký prostor by mohl obohatit a kde by mohl vyniknout. Dá se popsat vlastně ten proces, když se postavíte před to plátno, tak vám tam naskočí už prostě ty tvary, nebo je to, začnete a ono se to doplňuje, nebo dá se to nějak takhle popsat? Dá se to popsat, je to přesně, jak to říkáte. Buď je to tak, že s obrazem v hlavě usínám a pak vstávám a pak už jdu prostě tvořit, anebo vzniká tak, že až přímo prostě na místě, protože mě taky dost ovlivňuje třeba hudba, takže já když mám puštěnou nějakou muziku, pustím si nějaký CDčko nebo něco, tak si myslím, že třeba začnu modernou a že třeba začnu jednobarevným obrazem, no a pak to úplně je jinak, ale tak si myslím, že tak se potom z toho těším, protože je to pro mě i překvapení někdy. Vzpomenete, kdy jste namalovala první obraz? No to vím úplně přesně, protože dcera měla 30. narozeniny, dcera Anita, a kromě nějaké koruny, třeba nějakého peněžního dárku, jsem udělala vlastně svůj první takový jakoby obraz. Udělala jsem to na MDF-ku, obraz rozměru 120x80, olejomalbu, takovou abstraktní, že jsem geometrické obrazce a tvary jsem tak zakomponovala, jakoby, do toho jsem zakomponovala jakoby rodinu. A obraz si myslím, že je pěkný a těším se, že ho teprve představím, ale až příští rok, až budu slavit 10. výročí jakoby profesionální tvorby. Velkou část jejich děl mohou milovníci umění zhlédnout v brněnské galerii Kopečná. V České republice uspořádala malířka více než 40 výstav. Obrazy si návštěvníci mohou prohlédnout každý všední den v galerii Žlutý kopec do 18 hodin.